obránce Daniel Kovalčík bude hodnotit první zápas finálové série proti Vsetínu. Dane, jak hodnotíš dnešní zápas? Jak jsme dokráčeli k výhře, jaká byla atmosféra? Tak nějak jsem si to představoval. Byl plný dům, byl rachot, výborná atmosféra. K tomu zápasu si myslím, že to byl boj o každý metr ledu a od začátku do konce bylo prostě vyrovnané utkání, takže my jsme byli ten šťastnější, podařilo se nám udat góla na 3-2 a potom dal Čak ještě do prázdné, takže byli jsme šťastnější. První důležitá věc, de facto celý zápas jsme vedli, nebo když se tím vyrovnal, hned jsme šli do náskoku, velmi důležité ve finále. Jo, určitě. Si myslím, že Vsetín byl trošku pod tlakem před domácíma divákama, my jsme, myslím si, měli trošku lehčí ruce a to nám pomáhalo, to, že jsme vlastně celý zápas vedli. Tvůj vítězný gól po výborně ubráněném oslabení, jak padl? Tam si myslím, že trošku zachrápali, protože tam měli ještě přesilovkovou formaci, takže se tam otevřel prostor a byl jsem tam hrozně dlouho volný a Havran mě tam pak viděl. Našel mě, já jsem se snažil obstřelit toho obránce a Pepa stál výborně před bránou a padlo to tam. Takže přesně dále jsi chtěl zamířit? Dá se říct, že na tu půlku brány jsem mířil, takže ano. Dneska, já jsem říkal, výborné oslabení. 4 nebo 5 oslabení, neinkasovali jsme ani jednu branku a celkově v playoff nám jdou oslabení dobře. Jo, nerad bych to zakřiknul, ale celé to playoff, ty oslabení máme výborné, máme obětavé hráče, chodíme do těch střel a co náhodou nechytneme my, tak chytne Max, takže tím bych chtěl pochválit Maxe, další výborný výkon, podržel nás. Rodina byla se podívat, táta bývalý hokejista, má to blízko? Jo, většina se byla podívat. Co čekáš na zítřejší zápas? Bude Vsetín ještě agresivnější, nebo s čím na to půjdeme? Čekám v podstatě to stejné, co bylo dneska, no, takže akorát si myslím, že tam možná bude trochu víc těch soubojů a tady těch věcí, takže očekávám to stejné, co bylo dneska. Takže dobře zregenerovat a ať to zítra vyjde. Děkuju. Díky.